Takže čau, já jsem Kostík Frajer a dneska jsem doma zase, nejsem Sokolově a dneska mám další energie, je to z Penny a nevím, jmenuje se to Firebird nějak tak, nějak Firebird se to jmenuje. No a já jsem se rozhodl, že dneska to prostě zkusím jakobže vypít na ex zase. Takže pokud se vám to bude líbit, můžete dát aspoň 2 lajky, prosím, jenom 2. A asi, nevím, asi jdem asi na to. Takže 3. A jestli ještě to otevřu, vidíte. Má to ještě 250 ml. Tak jdeme na to. Tak. A jdeme na to. 3. 3. 2. Jedna, teď. Dal jsem to lidi. Pardon. Dal jsem to, takže u dalšího videa bude zase energy. To nevím a asi čau. A nebo možná zase dostanete.